Svobodné rádio uvádí převzatý pořad. Tak poprosím nově příchozího, jestli si chcete sednout, sedíte. Výborně. Vlaďko, můžu poprosit, zavři prosím tě dveře. Dobrý den, dámy a pánové, přátelé, kolegové, já vás všechny zdravím a vítám vás na mém semináři, který je věnován svobodě projevu. O samozřejmostech se nemluví, není to potřeba. A už vůbec se o samozřejmostech nepíší vážné komentáře. Nevznikají různé iniciativy, nepořádají se konference a semináře. O svobodě slova se ale začíná čím dál tím víc mluvit. Ze svobody projevu se sává jedno z nejfrekventovanějších témat veřejné debaty. Proč? Protože svoboda slova přestala být samozřejmá. Protože na svobodu slova se začíná útočit. I dnes, úplně stejně jako ve všech dobách, kdy byla svoboda projevu lidem upírána, se vytahuje tisíckrát obehraný argument, že škodlivá slova mohou být nebezpečná. Nebezpečná úsilí státní moci o dobrou věc. Proto jsme se tu dnes sešli. My, kteří ohrožení svobody slova cítíme a bereme ho vážně. Těším se, že naše setkání a naše příspěvky, které tu zaznějí, pomohou veřejnou debatu posunout dál. A že se tu navzájem posílíme argumenty, jak a proč hájit hodnotu nejcennější. Svobodu slova. Máme pro vás připravená vystoupení, po kterých bude následovat diskuse. Já tomu budu velet. Já budu pískat, budu moderovat, budu udělovat slovo a odjímat slovo. Respektujte, prosím, mé právo moderátora. Budu hlídat čas, aby se dostalo na všechny panelisty a aby se dostalo i na vás, kteří jste si přišli diskusi poslechnout. Pokud tady uvidíte prezentace, tak ty budou potom všem účastníkům rozeslány mailem, takže není třeba, abyste o ně individuálně žádali. Po skončení této akce vydáme sborník příspěvků. Budou tam zachyceny nejenom všechny příspěvky panelistů, ale i podstatné části diskuse, která tady zazní. Pokud by někdo z vás měl zájem přispět do toho sborníku, tak prosím na můj e-mail můžete poslat své vystoupení, které tady třeba nebude mít čas zaznít, anebo pokud si potom rozvážíte, že byste chtěli reagovat na to, co tady zaznělo, tak můžete k ním rukám a redakce zváží, zda ho do sborníku zařadí. Celé to dnešní dění, jak vidíte, je nahráváno a natáčeno. Tak jenom vězte, že svým přihlášením do diskuse a vším, co tady řeknete, tak dáváte souhlas k tomu, abychom tuto akci publikovali. Poprosím vás o udržení klidu a moc se tady kuloárně nebavte, abych vás nemusela vykazovat. Je tady dneska mnohem víc lidí, než jsme tady kdykoliv v historii tohoto krásného sálu měli a poprosím o vypnutí mobilních telefonů. Je velmi teplo, takže pánové, svoluji k tomu, abyste sundali saka a doporučuji vám všem, abyste pravidelně popíjeli a my vás budeme zásobovat vodou, abyste nám tady neumdleli. Lepší vzduch, než je tady v tuhle chvíli, už tady vůbec nikdy dneska nebude, protože spíše pravděpodobné, že to zadýcháme. Pauzu uděláme v 11.45, asi na 20 minut nebo půl hodiny. Ti, co jste tady poprvé, tak vlevo za rohem je toaleta, kdybyste potřebovali, tak samozřejmě nikomu nebráním, abyste se na chvíli vzdálili. Tak tolik pro úvod a teď můj rozjezd. Přátelé, předložím vám pár tezí a budu ráda, když se s nimi popasujete ve svých vystoupeních.
proč ten dnešní seminář nese název Svoboda projevu a poprojevu? Protože kolem sebe vidím tendence k omezování svobody slova. Žádný diktátor, nikdy žádný tyran neřekl, chci omezit vaši svobodu slova. To neříká žádný. Každý po celou historii, po celá staletí říká, já jsem pro svobodu slova, ale jenom odsaď pocaď. Jenom někdy, jenom pro někoho a pro někoho jiného ne. Jako vždy, všechny diktatury, i ta dnešní, začínají dobrem. V zájmu vašeho dobra, milí občané, je třeba regulovat. Je třeba upravovat, je třeba omezovat. Omezování je celá řada. A vůbec nemusí jít o omezování zákonné. Jak to vypadá? Třeba jako skandalizace, jako nálepkování, vylučování z veřejného prostoru, zákaz filmů, opravy a přepisování knih, překrucování reality, bourání soch, přejmenování ulic. Argumentace je vždycky stejná. Můžete si za to sami, neměli jste to říkat. Prvním krokem v dnešní době byla před několika lety, možná desetiletími, politická korektnost. V zájmu ohledu plnosti k těm, jichž se to dotýká, nahradíme některá slova jinými. Následovalo urážlivé nálepkování. Ten, jehož názory se nám nelíbí, byl kdysi odpadlík a protistátní živel. Dneska je to dezolát, chci mír, popírač. Jako vylučování z veřejné debaty. Kdo má jiný názor, toho nepozveme do televize, nedáme mu prostor, aby promluvil. Jako vyznávání jediné pravdy. A ti, co volí tu jedinou pravdu, to jsou ti dobří, viz prezidentské volby. Ti, co volí špatně, to jsou ti zlí. Jako vyhazování z práce, ze školy. Mám s tím vším osobní zkušenosti. V prosinci roku 2021 jsem vystoupila na právnické fakultě v Praze, na právnické fakultě, s příspěvkem Klady a zápory feminismu. Poté, co jsem odpřednášela svůj příspěvek, tak žádali studentky této fakulty, abych už nikdy nebyla na půdu právnické fakulty pozvaná, a to jenom proto, že jsem poukázala na praktické příklady negativních dopadů feminismu. A přitom jsem jen zhrnovala praktické zkušenosti svých klientek z advokátní praxe. Plasticky je to všechno vidět na sociálních sítích a na webech. Ty jsou provozovány soukromými společnostmi, jež maskují omezování slova pravidly komunity. Porušila si pravidlo, smažeme ti příspěvek. Jezdím po vsích svého senátního obvodu a slyším stesky lidí, kteří se už zase bojí veřejně říkat své názory. Aby nedostali výpověď z práce, aby nebyli zařazeni, aby nebyli odsouzeni, aby nebyli vylučováni z oslav. Hezkým potvrzením této mé teze je konec konců tento seminář. Jemuž nejprve poskytl záštitu ústavně právní výbor a pak ji odvolal, ačkoliv složení panelistů se mezi tím prvním a druhým hlasováním nezměnilo ani o jednu tečku. O tom všem budeme dneska hovořit. Nabízím vám své teze. Pojďte se mnou souhlasit nebo nesouhlasit. Pojďme tedy diskutovat. Prvním panelistou, prvním zařazeným do diskuse je měl být pan senátor Tomáš Jirsa s tématem Svoboda slova jako nejdůležitější odkaz roku 1989. Můj ctěný kolega je dneska v zahraničí, nicméně poslal diskuzní příspěvek a já poprosím svou asistentku, paní doktorku Danu Jaklovou, aby nám ho tady přečetla. Děkuji za slovo, nejsem tedy doktorka, musím pozornit. Je mi nesmírnou ctí vám přednést příspěvek pana senátora Tomáše Jirsy, zvláště protože především začátek je pro mě velmi blízký. Takže dámy a pánové, je to náhoda, ale dnešního dne 23. května mám 66. narozeniny.
A není náhoda, protože tak to vychází, že jsem přesně polovinu svého života, 33 let prožil za komunismu, respektive v reálném socialismu, a 33 let žiji v demokracii. Složitě vysvětluji mým vnoučatům, že v době mého mládí neexistoval ani internet, ani sociální sítě, na televizi se nedalo koukat a v kině šly většinou angažované filmy. Humorně jsme říkali, že v novinách jsou tři druhy zpráv. Pravdivé, polopravdivé a lživé. Pravdivé to bylo datum. Polopravdivé to byla předpověď počasí a lživé bylo všechno ostatní. Nicméně vyrůstal jsem mezi velkou knihovnou mých prarodičů a velkou knihovnou mých rodičů. A čtení knih utvářelo můj život a můj názor na svět. A samozřejmě výchova v rodině. Ve školách jsem potkával učitele a přednášející, kteří se pohybovali na hraně tehdy povoleného a měli jsme je za to rádi, ale i ty, kteří na svobodu slova rezignovali a opakovali komunistické floskule. Oficiální cenzura již neexistovala, ale všichni věděli, kde jsou hranice povoleného. Zažil jsem to na vlastní kůži. V 80. letech jsem přispíval do podnikového časopisu a v každém příspěvku jsem se pokoušel posunout hranici toho, co se smělo napsat. Kdo tu dobu zažil, si pamatuje, že hranice se posouvaly kontinuálně. Vznikla Charta 77 jako neuvěřitelně odvážná a svobodomyslná iniciativa. Vznikaly další iniciativy přes VONS a až po několik vět. Začala vznikat první nezávislá neoficiální periodika, která posouvala hranice povoleného. Jejich redaktoři někdy platili za posouvání těchto hranic i vězením či vynucenou emigrací. Prožíval jsem intenzivně tuto dobu a všech těchto lidí a jejich odvahy jsem si velmi vážil. Byl to souboj o svobodu slova. Článek Miloše Zemana v oficiálním, byť okrajovém technickém magazínu pak posunul onu nevyslovenou hranici až ke svobodnému konstatování, že král je nahý. Moje generace, respektive lidé, kteří úsilí o svobodu slova osobně zažívali, jsou možná citlivější na její omezování než lidé, kteří to nezažili. Ostatně v tom je například také smysl Vyšegrádské čtyřky a naše nahlížení na ní, na rozdíl od lidí, kteří její úloze nerozumí. Svobodné devadesátky jsou, bohužel, definitivně historií. Progresivisté vnesli do veřejného prostoru pojem politická korektnost, která svobodu vyjadřování zpochybnila a z nejrůznějších nevládních organizací se staly samozvaní strážci vyjadřování. Není pochyb o tom, že politická korektnost zásadně omezila svobodu slova a zavedla cenzuru ve prospěch menšin a menšinových názorů. Nevládní organizace a nejrůznější společensko-politické bojůvky se chovají stále agresivněji, netolerantně až fanaticky a mediálními kampaněmi dehonestují každého, kdo si dovolí pochybovat o jejich pravdě. Díky tomu bývá někdy politická korektnost trefně označována jako kulturní marxismus. V posledních desetiletích přinesl převrat do svobody slova internet a sociální sítě. Osobně považuji sociální sítě za zločin na lidstvu a snažím se jim vyhýbat. Vedle politické korektnosti se jako další ohrožení svobody slova objevil problematický pojem dezinformace. Desítky nevládních organizací sledují veřejnou debatu, kdo a co říká, a pasují se na strážce pravdy a přinášejí opakovaně seznamy desítek webů označených jako dezinformační. Lze je vypnout, tak jako se to u několika z nich stalo při covidu?
premiér Petr Fiala, který před rokem 1989 patřil k těm, kteří posouvali hranice slova, správně opustil myšlenku vzniku úřadu pro boj proti dezinformacím, myšlenku novodobé cenzury. Najít totiž optimální regulaci obsahu na sociálních sítích je asi nemožný úkol, a to jak právně, tak technicky. Legislativa státu je nesmírně různorodá a ani uvnitř Evropské unie se její členové neshodnou na jednotné hranici svobody projevu. Ostatně v Česku máme zákon o zločinnosti nacismu a komunismu a podpora nacismu a popírání holokaustu je oprávněně postihována, ale co podpora komunismu? Respektovaný americký politolog a publicista Fared Zakaria se v nedávno publikovaném textu v týdeníku Respekt číslo 15 rok 2023 Nebuďme jako Čína velmi negativně vyjádřil k USA navrhovaným zákazům sociálních sítí, knih a potírání nebezpečných myšlenek s paralelou, kdy my, kteří jsme se snažili Čínu demokratizovat, se centrálním plánováním masivních dotací různým odvětvím a drakonickým omezováním svobodné výměny informací začínáme Číně naopak podobat. Svobodu slova však ovlivňuje i současná vyhrocená doba, ať již nedávný covid, či dnes ruská agrese na Ukrajině. Doba covidu, doba očkování a vyvolaných zákazů byla nejen soubojem o svobodu slova, ale i pokusem o obnovení cenzury o tomto tématu. Měli pravdu ti, kteří tvrdili, že služby jeden na jednoho, malé obchůdky či restaurace nemusely být uzavřeny, když ve stejnou dobu byly otevřeny supermarkety a v závodních jídelnách velkých podniků obědvali tisíce lidí najednou. První měsíce počátku celosvětové pandemie si nikdo nemohl být jist, jaké bude mít virus důsledky. Zejména, když někteří vědci veřejně varovali před mrazáky s mrtvolami v ulicích. Z rozhodování se tehdy odstavily instituce k tomu zřízené, lidé k tomu vyškolení a určení a nahradili je nové autority, které se vzaly neznámo odkud. Uměl by dnes někdo pojmenovat lidi, kteří tehdy každodenně vystupovali v televizi a ovládli veřejný prostor a vládu svými návrhy zákazů a příkazů? V době covidu také výrazně poklesla pluralita vědecké diskuze a umístění jména profesora Jiřího Berana, našeho nejznámějšího epidemiologa, na web Ministerstva zdravotnictví mezi dezinformátory byl toho vrcholem. Byli jsme však ve válce s covidem a i já, nejistý z večerních zpravodajství z nemocnic, jsem veřejně spíše mlčel. Podobně vyhrocený je souboj s klimatem. Pozorně sledují vývoj debaty o globálním oteplování a úlohu aktivistických vědců, vedení Evropské unie a zelených nevládních organizací, kteří straší veřejnost důsledky globálního oteplování. Jimi prosazení New Green Deal, tedy nový zelený úděl, považuji za katastrofu pro evropskou ekonomiku a cestu ke schudnutí a zásadnímu snížení kvality života evropské populace. Dočkáme se toho, že boj proti CO2 bude definován jako válka s klimatem, s tím, že zpochybňovat úsilí o snižování CO2 bude zločinem? Podporování ruské agrese na Ukrajině je oprávněně postihováno. I když na historii vzniku této agrese mohou být různé názory, které stojí za to diskutovat, respektive je nutné se o nich bavit. Všichni v současné době sledujeme, jak ve veřejném prostoru testují svobodu slova dva vysokoškolští pedagogové Miroslav Ševčík a Petr Drulák.
Ani jeden z nich nenabádá nikoho ke zločinu ani neporušuje zákon. Pouze oba vyslovují názory, za které je mainstreamová média odsoudila a následně jim jejich zaměstnavatelé usilují dát, respektive dali výpověď. Ale přeci v celé historii byli lidé z univerzit nositelé kontroverzních názorů. Mohlo by se zdát, že doba, kterou jsme vyhodili dveřmi, se vrací zpět oknem. Svoboda slova je jedním z nejdůležitějších principů demokracie. Každý by měl mít právo svobodně vyjádřit svůj názor a přesvědčení bez jakýchkoliv omezení ze strany státu nebo jiných autorit. Svoboda slova je však také spojena s odpovědností. Neznamená to, že můžete říkat cokoliv bez důsledků. Klíčové je proto v první řadě respektovat tradiční hodnoty, na kterých je naše společnost postavena, a zbytečně nerelativizovat principy, díky nimž přetrvala po staletí. Tolik senátor Tomáš Jirsa. Děkuji za přednesení tady tohoto příspěvku, který se potom objeví ve sborníku. Mě na tom, co říká Tomáš Jirsa, zaujala ta zmínka a ta pasáž hate speech a k sociálním sítím. To je samozřejmě velmi zajímavé téma, nicméně v mém pohledu se netýká svobody slova. Je to téma, kvůli kterému se konají semináře a debatujeme o nich. Konec konců i na půdě Senátu takový seminář proběhl. Nicméně to je věc, kterou jenom sociální sítě zvýraznily a naším paralelním úkolem, mnohem menším než chránit svobodu slova, je podle mého názoru umět se s tím vypořádat a umět se oddělit, umět trávit čas i offline, což je zejména náš úkol, jak připravit mladou generaci, aby tím nebyla zraňovaná. Ale svobody slova a svobody projevu se podle mého týká jenom okrajově, protože mnohem větší nebezpečí skýtá to, že projevy budou omezovány. Teď by čas byl nazrál pro vystoupení pana místopředsedy Skopečka, který je ovšem v zahraničí a dodá svůj příspěvek až do sborníku. A přeskočíme taky pana senátora Čunka, kterého se ovšem dočkáte, nebojte, jenom se posunuje po dálnici a dorazí s malým zpožděním. Takže nyní prosím o slovo paní poslankyni magistru Ninu Novákovou, jejíž téma zní výchova ke svobodě projevu, mezigenerační předávání hodnot. Paní poslankyně, máte slovo. A musím poprvé říct, že budu lehce hlídat čas, i když máme nějakou rezervu, vzhledem k tomu, že pan místopředseda tady není, tak budu hlídat čas. A jenom, abyste věděli, jak to bude vypadat, mám tady ten zvoneček, který lehce zacinká, když uhodí 10 minut. Tak abyste věděli, že potom už máte jenom pár minut na skončení. Děkuji. Paní poslankyně, je to vaše. Děkuji. Děkuji především za pozvání a děkuji za to, že se mohu zúčastnit této debaty. Když se bavíme o svobodě slova a o všech hodnotách, tak musíme vždycky přemýšlet o tom, a já jako pedagog na to myslím neustále, čím jsem starší, že si říkám, co vlastně předáváme následujícím generacím. A proto jsem sama sobě položila otázku, jestli vychováváme děti a jak vychováváme děti na našich školách ke svobodě projevu. Přitom ti, kteří mě neznají, tak vycházím z teze, že svoboda projevu nemá být omezována. A v samém závěru toho příspěvku budou to spíš poznámky, to rozhodně není ve formě, která by mohla jít do sborníku, ale v samém závěru také upozorním na to, kde se třeba projevuje, kde mi vadí, že má být svoboda projevu nějak regulována. A zároveň my můžeme v rámci výchovy dětí
je vlastně učit, protože svoboda projevu přímo souvisí se s rozvojem myšlení a s kultivací a rozvojem verbálního, ale i neverbálního projevu. Není to žádná statická disciplína. Jediné, co můžeme my, pedagogové, teda konstatovat, je, že svoboda projevu a všechny hodnotové věci, které se snažíme, všechny hodnoty, které se snažíme dětem ve školám předávat, tak souvisí samozřejmě také s jejich morálním rozvojem, s jejich mravním rozvojem. A musíme konstatovat, že podle různých stupnic morálního rozvoje na úrovni třeba 9letého dítěte zůstávají někteří dospělí. A to se samozřejmě projevuje v jejich vyhodnocování situace. Čili budu teď mluvit, jak bych mluvila jako učitel. Člověk má svobodu a vždy má svobodu projevit to, co sám pokládá za správné, co pokládá za pravdivé a dobré, a má vlastně jakousi nepsanou povinnost svobodně sdílet s druhými to, co vnímá jako nebezpečné pro celou společnost. Když si řekneme, že co je vlastně edukace, která spojuje teda dnes už jednoznačně vzdělávání i výchovu, škola čím dál tím víc vychovává, tak si musíme říct, že ta edukace je samozřejmě dána, nesena, a proto jsou ty naše debaty strašně cenné, že je nesena ideály společnosti. My si musíme položit otázku, jaké ideály tato společnost má. Samozřejmě, že edukace je nesena také ekonomickou situací státu, to je jasné. Ale ten proces edukace se vždycky odehrává v konkrétní společnosti a slouží konkrétní společnosti. To je to nesmírně důležité. A učitelé mají obrovskou odpovědnost, ale my všichni, kteří jsme ať jsme rodiči, prarodiči, nebo jsme ve veřejném prostoru. A úroveň té edukace samozřejmě odpovídá také konkrétní společnosti. Škola je vlastně poslední prostor, který můžeme prohlásit za pokladnici ideálu. My dětem nezapíráme, že doba je, že realita je velmi často velmi problematická, děti dostávají hojnost informací od dospělých, které jsou pesimistické, skeptické a tak dále, ale my přesto máme povinnost ve škole dětem říkat, jaký by svět měl nebo mohl být. Proto si škola má ten luxus zachovat si určitý odstup od toho, co děti vidí potom, anebo s čím se setkávají na sociálních sítích a tak dále. To, co vidím jako v současné době problém, my, kteří se zabýváme teda aktualizací a změnami různými v rámci vzdělávacích programech, víme, že bylo zavedeno do vzdělávání nebo do toho procesu edukace, že byl zaveden pojem well-being, který by v pozitivním slova smyslu mohl z bytosti, kterou my vnímáme jako biopsychosociální, a usilujeme o to, aby ta bytost se vyvíjela v harmonii, tak tam zavádí jakousi čtvrtou dimenzi, kterou někdo vnímá jako spirituální, někdo jako filozofickou. Já jsem se naučila ve škole říkat, že to je touha hledat smysl, nacházet smysl všeho, co dělám, protože když toto dělám, tak mám velkou šanci se správně rozhodovat. A to se týká samozřejmě i toho těch vnějších projevů. Zároveň ale je intenzivní tlak na ten edukační systém tu bytost dětskou rozložit a vysvětlit jí, že nezáleží na tom, jaké má tělo, že nezáleží na tom, jak je označováno co do pohlaví, že vůbec nezáleží na jeho sexuální orientaci, že vlastně celou tu čtyřdimenzionalitu, ale dokonce i tu trojdimenzionalitu, je snaha vlastně rozbít. Z dítěte pak děláme zmateného člověka, kterému teda zvláštním způsobem, já to hned dokážu, můžeme předávat tak důležité věci, jako jsou hodnoty. Můžeme si říct, má společnost vlastně podobnou představu o obsahu slova svoboda?
okamžitě zazní ve škole, ale i na veřejnosti, že moje svoboda končí tam, kde začíná svoboda toho druhého. To tedy znamená, že jsme si jako rozparcelovali realitu a každý se může někde pohybovat. Já se snažím, a snažila jsem se teda ve škole předávat to, že moje svoboda roste uznáváním svobody toho druhého. Uznáváním svobody a i třeba toho projevování a svobody slova toho druhého. My se setkáváme ve škole, a to je realita, s takzvanou absolutní svobodou, která je teda úplně logickým vyústěním postmodernismu a absolutního relativismu. Takže stejné děti na gymnáziu, které vám odříkají deklaraci lidských práv a svobod, odříkají vám základní práva a svobody, tak stejné děti vám řeknou, studenti vám řeknou, že svoboda lidí je absolutní. Myslí tím ovšem, při další debatě zjistíte, že to je pokrytecké, že tím vlastně myslí, že moje svoboda je absolutní, ale ty děti skutečně vysloví, konkrétně to vyslovila skupina sextánů a měla jsem s nimi dlouhou debatu, že svoboda lidí je tak absolutní, že se můžeme vzdát nezadatelných a nezcizitelných lidských práv. A na tuhle strunu je velmi... Tahle struna je přesně strunou, na kterou musíme dávat pozor, aby někdo nehrál a aby ji teda jako nerozezníval. Protože tam přímo ty děti říkají, já se mohu nechat prodat do otroctví, já mohu souhlasit s tím, že mě někdo zabije, to je moje svoboda. Teď se vracím k tomu, že... Ideální pro nějakou mediální výchovu, která ve škole povinně probíhá, ale na velmi různé úrovni, je článek 11 Listiny základních práv Evropské unie o svobodě projevu a informací. A tady je ideální příležitost, abychom mezigeneračně, přesně to, co jsme tady slyšeli, to, co četla, to, co byl projev pana senátora Irsy. V tomhle článku se hovoří teda také o tom, že svoboda a pluralita sdělovacích prostředků musí být respektována. My ovšem upozorňujeme a máme povinnost upozornit mladou generaci, že máme obavu, že médium, které jedno vysílá, druhý je adresát, a vždycky to tak vlastně je, že se může stát, že tím vysílačem, tomu vysílači bude dovoleno vysílat jenom jednu věc. A co to pro dítě, teda které si nebo žáka, který si představuje věci zcela konkrétně, tak to znamená, že to vidění skutečnosti je jenom jedno, interpretace zejména přítomného dění je dovolena jen jedna a z jedné interpretace toho přítomného samozřejmě vychází i sploštělé vidění budoucnosti, na které mladé generaci musí nesmírně, nebo nesmírně záleží, a že tudíž vlastně se i omezuje počet modelů, jakými smíme reagovat na přítomné výzvy a i jaksi modelů, jakými budeme budovat veřejnost, teda budoucnost. Základní cíle vzdělávání na základních školách i středních školách jsou skvělé. Kdybych vám z toho přečetla, vedeme žáky k všestranné, účinné a otevřené komunikaci. Rozvíjíme jejich schopnost spolupracovat, respektovat práci a úspěchy vlastní i druhých a tak dále. Čili zejména na školách, kde je také etická výchova, tak tam se ale mluví teprve o kvalitách typu odpovědnost, spolehlivost, spravedlivost a respektování druhých, respektování druhých. A teď tedy nebudu se bavit o tom, jenom jsem to chtěla naznačit, že bychom si měli skutečně připomenout morálku předkonvenční, konvenční a postkonvenční. A to je podle mého názoru jedna z věcí, kterou podle níž reagují ti, kteří se snaží omezovat svobodu slova. A teď už konkrétně.
Nesu odpovědnost za to, mám svobodu projevu, hned už budu skončit, mám svobodu projevu, nesu odpovědnost za to, co říkám, protože bych měl říkat jenom to, o čem jsem přesvědčen, co považuji za správné a dobré a vhodné a i prospěšné pro společnost, ale zároveň, a teď o tom se už ve škole nemluví, zároveň se dostaneme třeba k tomu, že když si uděláme výčet z trestního zákoníku paragrafů, které mohou omezit osobní svobodu, tak se dostaneme k tomu třeba k poplašným zprávám. Paní senátorka tady říkala jeden příklad. My jsme nejstarší, teda teď před 6 lety, poplašná zpráva byla například kázání v rámci mši svaté pana profesora Pidhy. To bylo přímo označeno a žalováno jako šíření poplašných zpráv. A poslední už poznámka, to, co je velmi problematické, je, že jestliže my bychom neměli vnímat svobodu slova jako politické právo, stejně tak, jako bychom neměli vnímat lidská práva jako něco, co je výplodem legislativních kreativců. Je to zachycení lidskosti v nás a to je prostě... To je úplně jiný fenomén. A v okamžiku, kdy my řekneme, jako se to děje teď, třeba výzva k proměně smlouvy o fungování Evropské unii, kde se vlastně do výčtu trestných činů, právě tady bylo naznačeno hate speech a tak dále, nám někdy stačí, že to dáme do výčtu trestných činů a pak už nemusíme dělat nic. Protože ten člověk vlastně, my máme vlastně zbraň, respektive ne my, ale ti, kteří svobodě slova nepřejí. Děkuji za slovo. Děkuji, paní poslankyně. Vy jste otevřela takovou spoustu témat, na které by se dalo reagovat. Pro mě nejzajímavější, protože jsem rodinná advokátka, je to, co říkat dětem, což je téma na spoustu konferencí a zmiňme jenom takové věci, jako jak mluvit o smrti s dětmi, zda je brát na pohřby či nebrát, zda jim říkat, že někdo umřel, že jejich blízký umřel či neumřel a v konfliktní situaci zda jim říkat, jak se jejich rodiče rozvádějí a co se děje v soudní síni. A ta bezbřehá dnešní doba, která říká, děti mají právo vědět všechno, všechny informace způsobuje, že rodiče jim pak čtou nebo nechávají číst protokoly o ústním jednání, což na ty děti působí hrozným způsobem. Ale kvůli dětem tady nejsme, jsme tady kvůli svobodě projevu a protože pan senátor Čunek stále ještě sedí někde v autě, tak já poprosím pana poslance Juchelku, aby se ujal slova a protože to je možná příliš rychle, tak jenom ještě přečtu jeho vystoupení. Definice poplatníka v 21. století v návaznosti na financování médií veřejné služby. K médiím se ještě vrátíme v té odpolední části s panem profesorem Jirákem, ale tím, že média mohou významně pomoci nebo naopak nepomoci svobodě slova, tak si myslím, že to je skvělé téma, které si pan poslanec vybral. Prosím, sál, mikrofon a 10 minut, to vše je vaše. Já děkuji moc za slova, děkuji moc za pozvání paní senátorce. Já když jsem přemýšlel o tom, co bych tady měl k tomu říct, tak jsem dostal mezi tím od paní senátorky program, kde všechna ta témata už byla rozebrána. A protože jako předseda volebního výboru poslanecké sněmovny vnímám samozřejmě i tu legislativu mediální, tak vás trošičku chci blíže seznámit s tím, co se de facto chystá. Nicméně v tuto chvíli vnímám opravdu velmi silně i po té, co se tady odehrálo v Senátu, že takový první předstupeň jakékoliv nesvobody slova, jakékoliv cenzury je autocenzura. To, co vlastně my si říkáme v nás, co říkat nebudeme, jakým způsobem se chováme k jednotlivým tématům, jaké máme záklopky.
a myslím si, že bychom od toho měli odstoupit a že bychom neměli vůbec podporovat tady tento první stupeň v jakékoliv nesvobodě a to autocenzuru jako takovou, ať už je to třeba i z jednotlivých médií nebo samozřejmě to, co máme v nás. Já se tady nebudu zabývat samozřejmě soukromými médiemi a jsem strašně moc rád, že tady máme celou řadu různých platform a soukromých médií, která můžou říkat jiné názory, než jsou právě v tom mainstreamu, ať už se to týká jakýchkoliv témat. A já, protože ta definice poplatníka je velmi důležitá ve 21. století a celý ten zákon o České televizi a o financování veřejnoprávních médií dozná změn určitě ještě v tomto volebním období, tak bych vás chtěl tím jenom malinko provést. Tak, Česká republika patří mezi země, které financují svá veřejnoprávní média samozřejmě pomocí přímého koncesionářského poplatku, stejně jako z dalších obchodních činností, ale to jenom velmi, velmi okrajově. To financování je právě v zákonu 348/2005 a mezi další příjmy, tedy jak jsem říkal, patří samozřejmě velmi omezeně obchodní činnost a reklamy. Obdobný systém financování najdeme zhruba v 7 dalších státech Evropské unie. Následují státy Evropské unie s odlišnou formou financování. To jsou například Chorvatsko, Irsko, Německo, Polsko, Rakousko, Slovensko a Slovinsko. Tam je to úplně stejné jako u nás. Ve Velké Británii to takto není. Jinak se samozřejmě můžeme podívat na to, jakým způsobem jsou placeny vlastně média veřejné služby i někde jinde, kde se ta inspirace podle mě hledá i v tom zákoně, který by mělo připravovat ministerstvo kultury v tuto chvíli, například placeno spolu s energiemi a elektřinou, to znamená, že tam je nějaká částka pro média veřejné služby, vidíme v Itálii, Portugalsku a Řecku. Definice poplatníka je úplně jakoby základní, protože v tuto chvíli máme to, že poplatníkem rozhlasových a televizních poplatků je dle zákona fyzická nebo právnická osoba, která má doma nebo na hotelu nebo kdekoliv jinde ten přístroj, ten přijímač, který si můžeme zapnout a užíváme ho po dobu delší než jednoho měsíce, kromě samozřejmě všech těch výjimek, kdy někteří nejsou poplatníky koncesionářskými. Poslední změna výše poplatků byla u Českého rozhlasu v roce 2005 a v roce 2008 u České televize. Tam já vůbec nehoruji za to, abychom zvyšovali koncesionářské poplatky, ale abychom úplně změnili ten systém financování, abychom opravdu nebyli vlastně v 90. letech, kde se tady připravoval vlastně ten zákon o veřejnoprávních médiích. My jsme se zkoušeli jenom s kolegou Kolovratníkem navýšit rozhlasový poplatek asi před půl rokem o 5 korun a neprošlo to a myslím si, že ta vůle nebude do konce volebního období. Tady vidíte jenom, jakým způsobem se ty poplatky mění v čase. Tam se navrhuje různé formy i z hlediska valorizací, která by měla být napasována na inflaci. V tuto chvíli vidíme, že ten poplatek by měl být podle informací generálních ředitelů pana Dvořáka a pana Zavorala na 224 korunách a u České televize je pořád 135 korun a myslím si, že skutečně jsme prostě před rozhodnutím, jakým způsobem ne navyšovat koncesionářské poplatky, tam jsem já skutečně proti, protože Česká televize pracuje se 7 miliardami a Český rozhlas s 2 miliardami, což si myslím, že je dostatečný rozpočet, ale jakým způsobem do budoucna jinak v rámci digitalizace ty poplatky měnit.
Co navrhují generální ředitelé, je o 15 korun navýšení jak u rozhlasu, tak i u České televize na 150 a na 60 korun. My jako opozice jsme bohužel nebyli přizváni ještě pořád, jenom ústně slibem pana ministra kultury k tomu, abychom se podíleli na změně toho zákona, protože já, když jsem dělal seminář definice poplatníka na půdě poslanecké sněmovny, tak nám to přislíbeno bylo a myslím si, že to je opravdu jakoby velmi klíčové a já nehodnotím obsah toho, co se děje v České televizi nebo v Českém rozhlasu, to asi každý samozřejmě jakoby řekne sám a určitě tady o tom bude i řeč, ale mluvím jenom o tom, že pokud se chceme nějakým způsobem postavit k tomu, že tady máme média veřejné služby, tak ten zákon samozřejmě budeme muset změnit. Možná řešení jsou samozřejmě různá, tak jak jsem naznačil, tak se ta definice poplatníka a samozřejmě na to navázána ta částka může například vyvíjet jako ve Švédsku, kde jsme udělali takovou zajímavou zahraniční cestu, protože tam opravdu změnili v nedávné době placení veřejnoprávních médií a mají to například jako nějaké promile částky na daňovém přiznání, jenomže například ve Švédsku platí daně úplně každý, tam například i starobní důchod je zdaněn i například tuším podpora v nezaměstnanosti, takže potom samozřejmě to nějakým způsobem naskakuje, ale všem to v tom Švédsku, jak nám říkali, ty poplatky zlevnilo naopak na osobu. Z energií jsme si říkali, tady určitý jakoby hybridní model, může se vrátit zpátky reklama. Já sám jsem zvědavý na to, s jakým řešením u veřejnoprávních médií přijdou. Tak. Já, protože jsem, a souvisí to velmi tady s tím, co se odehrálo v průběhu posledního měsíce a se svobodou slova jako takovou, já jsem to vnímal velmi intenzivně právě například v diskuzi mezi paní senátorkou Marvanovou a paní senátorkou Kovářovou, tak jsem si řekl, že posledních pár minut věnuji tomu, co se tady odehrálo, protože to si myslím, že byl opravdu útok na svobodu jako takovou s tou záštitou. Takže pokud by tady byl pan senátor Goláň, tak bych mu chtěl říct, že svoboda slova znamená taktéž konec dehonestace opozičních politiků, tak jak jsem si o sobě přečetl v té takzvané rešerši, že svoboda slova znamená respekt k odlišným názorům a postojům, že svoboda slova není šíření nějakých pomluv, a že svoboda slova není ohýbání informací a samozřejmě jejich šíření například mailem mezi ostatní, nebo aby se to dostalo mezi novináře. Proto navrhuji panu předsedovi ústavně právního výboru Senátu, aby doplnil v rámci rešerše k mému jménu to, že jsem například v minulém volebním období byl tím, který v rámci sociálních věcí navýšil rodičovský příspěvek na 300 tisíc korun, což tam samozřejmě zapomněl napsat, když už bychom byli u té rešerše. Také jsem se podílel na navýšení příspěvku na péči. Chybělo mu tam, že jsem byl tím, který změnil odměnování pěstounů a navýšil je. Také mým pozměňovacím návrhem všichni rodiče dostali příspěvek na mladší dítě v rodině, když se jim narodí jako schodečky z hlediska rodičovské. Také jsem byl tím, který zahájil centra provázení ve všech nemocnicích, kde se děti dozví infaustní diagnózu nebo jejich rodiče o dětech a tam jim pomáhají. A také jsem byl navrhovatelem zákona o centra komplexní péče. Toto v rešerších chybělo, bylo tam prostě jenom opravdu sprostá dehonestace toho, že jsem podpořil našeho předsedu hnutí ANO na prezidenta České republiky. A tady toto právě souvisí s celým tady
tady tímto seminářem. A já se chci tady proti tomu vymezit. Já jsem zastánce plurality médií, jsem zastánce toho, abychom všichni si mohli říkat do médií skutečně, co uznáme za vhodné, ať už do soukromých, alebo do veřejnoprávních médií. Jsem zastáncem, abychom jako tady měli páteřní mediální síť postavenou i na médiích veřejné služby, která by měla poskytovat samozřejmě kvalitní a vyvážené informace oproti těm soukromým, která si skutečně mohou v tom prostoru dělat, co chtějí. A tady toto mi přišlo teda značně nevhodné a chtěl bych se proti tady tomuto skutečně vymezit, protože to tady s tímto tématem souvisí. A myslím si, že k tomu ještě můžeme udát diskuzi. Jinak ještě jednou děkuji paní Kovářové za pozvání. Určitě něco napíšu do toho sborníku a musím se poté omluvit, protože musíme za chvilku běžet na další schůzku. Děkuji. Pane poslanče, děkuji za vaše vystoupení, které opět mě inspirovalo by mě, kdybychom měli čas k řadě reakcí od toho, zda potřebujeme veřejnoprávní televizi, kdo jak na ní má přispívat, co má televize vysílat a podobně. Ale to je téma na úplně jinou diskusi. Až k tomu, čeho jste se dotknul nakonec, myslím, že si to vyřídíte na Úsvitu někde za městem daleko a to já vám nechám na vás volbu zbraní. Vlastně mě úplně nejvíc k tomu napadlo to, že se k tomu materiálu a k tomu tématu velmi pojí téma dezinformací, které bez tak v našem veřejném prostoru bude dál rezonovat. A pravdy a lži a toho těžko uchopitelného vymezení, kde je hranice pravdy a kde už začíná lež a jestli je lží částečný názor anebo jenom kus informace. Zda nakolik dezinformací rozumíme to, že vytáhneme z barvité osobnosti mnohaletého působení kousíček a ten vytáhneme, a to já jsem přesvědčena, že v historii, v životě každého z nás se najdou okamžiky světlé, kterým můžeme tleskat, a okamžiky, které bychom buď rádi zatlačili, anebo které se dají nálepkovat takovým způsobem, že každý v této místnosti by mohl být bohem anebo ďáblem. A v souvislosti s debatou o dezinformaci je tohle přece úplně základní esence. A pokud dovolíme, aby téma dezinformace se promítlo do legislativy, což bohužel rezonuje ve veřejném prostoru a i na půdě sněmovny a senátu, tak se dostaneme přesně tady na to z cestí a je to prostě cesta špatná. Máme tady dalšího panelistu, tak já požádám ctěného kolegu pana senátora Čunka, který si pro své vystoupení vybral téma svoboda slova a odpovědnost ústavních činitelů. A jsme tam, pane kolego, mikrofon je váš a vstupuje čas a jenom protože pan senátor přišel později, tak jenom řeknu, že jsem povolila pánům sundat saka vzhledem k té teplotě, která tady je. Moc krát děkuji, vzhledem k tomu, že sako také izoluje, já si ho nechám, ale nevím, jak dlouho, tak v každém případě dobrý den, omlouvám se, že jsem přijel později, ale jel jsem z domu a tak jsem se zdržel. Já bych začal to své vystoupení otázkou, pochopitelně řečnickou. Konal by se tento seminář v České republice někdy v letech 91 až 2000, nebo možná ještě tak do roku 2004? Myslím, že nekonal. Nikdo by totiž asi nepřišel. Bylo by to nezajímavé téma, když si každý mohl snad říkat v té době ještě, co chce. Považovali jsme to za samozřejmé. Je úžasné, když se vám stříbří hlava, to znamená, že už jste toho více zažili,
tak je úžasné zažít to, kdy si nemůžete říkat, co chcete, musíte selektovat informace, nebo je říkat jenom doma. Pak přijde doba, kdy si říkáte, co chcete, ale nesete si za to odpovědnost. Pak si říkáte, co chcete, a ještě za to nenesete odpovědnost, a pak už si neříkáte, co chcete. A ve které jsme fázi, nechám asi na vás. V každém případě v té době možná ten seminář by se mohl konat, protože jsme všichni v té době četli Orwella a jeho 1948, teda 84 v roce 48, ano, tak jsem to přehodil, s tím, že možná to byla zkouška, že jste pozorní ještě, tak jste si sundali saka, tak by to bylo možné taková diskuze filozofická toho hypotetického vývoje naší civilizace. A uměli bychom vyjmenovat možná témata, která ve veřejném prostoru, tedy především v médiích, sociálních sítích, jsou dnes naprosto nevhodná, protože na ně nelze mít přece jiný než stejný názor. A vtírá se tedy logická otázka, jaký názor. Odpověď je jednoduchá, samozřejmě stejný, nebo taky ten očekávaný. Zkuste bez negativních emocí, náznaků vulgarity či opovržení či zesměšňování mluvit dneska o Romech, černoších, LGBT komunitě, genderu či ženách dneska, nebo jaký máte názor na přijetí Ukrajiny do NATO a podobně. A pak už máme dalších 50 odstínů, nebo vlastně ne, to už vlastně nejde, protože teď už máme jenom černou nebo bílou. A tak to funguje dnes, zdá se mi, v tom veřejném prostoru. Nevím, zda některé z nás zatím nepopotahovali nebo nezavřeli. Doufám, že to není proto, že máme imunitu a jsme tedy na půdě Senátu. Ale pravdou je, že naším úkolem je udělat všechno pro to, abychom drželi a stáli za svobodou slova s tím, že samozřejmě svoboda slova musí mít svou odpovědnost, to znamená, zraním-li někoho, ale nejenom pomyslně, ale důvodně, pomluvím, lžu o něm a tak dále, tak zatímco my někteří se můžeme trochu bránit aspoň, tak jsou ti, kteří se bránit nemohou, a tam ta odpovědnost za to, říkat něco, co není pravda, či co je lež, tak musí každý nést. Takže já také neberu tu svobodu slova jako bezbřehou záležitost, kde si to každý vřídí sám, ale samozřejmě společnost musí chránit člověka před tím, kde je mu ublíženo v domnělé svobodě slova, takže to jsou takové ty. A samozřejmě na to máme zákony a podobně. No nicméně, po tomto úvodu jsem chtěl se jenom dostat do toho tématu, který je avizovaný, a zároveň poděkovat paní senátorce Kovářové, své milé kolegyni, za to, že vlastně tento seminář uspořádala, protože si asi uvědomila, ve které fázi toho vývoje, který jsem naznačil na začátku, jsme. A proto pochopitelně očekávala tady tu velkou účast. Pravdou je, že jsme mohli být ve větší místnosti, protože Senát je má tady ty místnosti, ale z důvodu, které asi tady byly už řečeny, tak sedíme v této. No nicméně, já jsem si vybral téma svoboda slova a odpovědnost ústavních činitelů. Toto téma mě ani nenapadlo v době mého vstupu do profesionální politiky, což je rok 1998, kdy jsem se stal starostou, a nebudu to líčit, ale byla to prostě svým způsobem náhoda, já jsem na to ani
nemyslel v té době, že bych starostou chtěl být, či to chtěl dělat, ale prostě to tak tehdy vyšlo. A v té době žádné takové témata mě pochopitelně nenapadaly. Za 8 let na to jsem se stal senátorem v roce 2006 a také bych takové téma nikdy nevymyslel. Nicméně plnou silou na mě doléhalo až ve chvíli, kdy jsem prošel trestním řízením, zahájeným v době, kdy jsem byl vicepremiérem. Takže jsem si to, a možná si to někteří z vás ještě pamatují, poměrně užíval. To slovo se dá samozřejmě dát před to ten ironické minusové znamenko, anebo naopak plusové. A asi chápete, jaké to pro mě v té době bylo. Nicméně od té doby si myslím, že ten vtip, který jsme kdysi vyprávěli, že prezidentem České republiky nemůže být nikdo, kdo nebyl zavřený, protože to tehdy Gustáv Husák měl za sebou, Václav Havel také, tak já jsem zcela vážně tvrdím, že ministrem této vlády by neměl být nikdo, kdo neprošel trestním řízením. Protože pak teprve pochopí, v jaké republice jsme, čemu vládne, jak to tady chodí, jak to chodí z médií a s policisty, státními zástupci, soudci a tak dále. A když to prožijete v plné nahotě, tak pak teprve tu plnost v uvozovkách lidství poznáte a můžete pomáhat těm druhým. Protože když si myslíte, jako já do 48 let, že chyby se stávají u policie jenom tak asi na té cestě, kdy vám pokutu dá nebo nedá, v té době samozřejmě, než už to jinak, tak pak je všechno špatně a nemáte na tom místě co dělat, protože ti, kteří jsou, řekněme, obdarováni mocí, tak ti by ji měli využívat proto, aby zlepšovali situaci ve společnosti a musí znát. Takže takhle jsem to myslel. A pokud jste pod trvalými reflektory médií po více jak roce bylo ukončeno to mé trestní stíhání s výrokem, že se prokázalo, že se skutek nestal, ale ta pachuť z absolutní ostrakizace až na výjimky tedy ze strany veřejných činitelů, teď nemluvím o jiných lidech a médií, mě dala poznat, že je tady něco špatně. Musím říct si, že jsem si daleko více uvědomil a dnes se daleko uvědomělejí tedy směji známému židovskému typu, kdy pan Kohn den po návštěvě panu Silbersteinovi praví, včera po večeři se nám ztratili stříbrné příbory. Ráno jsme je sice za kredencem našli, ale stín podezření, pane Silberstein, zůstal. A to je vtip, kterému jsme se, nebo já jsem se také smál, ale pak když zjistíte, že když na vás někdo plivne, tak se můžete sprchovat, jak chcete, můžou i jiní kolem vás prostě říkat cokoliv, ale vy už v očích mnoha vlastně do smrti nesete tu jedovatou slinu. A tak je to také v tom vtipu. Takže jde o to, jestli máme tvořit společnost práva, a nebo jestli máme tvořit společnost práva, ale zároveň spravedlnosti. A já myslím, že jenom v takové společnosti chceme žít. A k tomu potřebujeme, aby, jak jsem již říkal, lidé obdaření mocí, lhostejno zda zákonodárnou, výkonnou či soudní, ji využívali nejen pro prospěch svůj, to znamená, řekněme, k naplnění svých cílů, myslím tím pozitivních teď svého směřování, ale především pro obranu jiný. A možná se ptáte, co to má společného s dnešním tématem. Věřte mi, že až hrůzně moc.
Abychom měli svobodu slova, musíme ji používat. Stejně jako ten, kdo chce být zručný, musí používat často ruce. Co nám v tom brání? Proč to neděláme? Je to ostych nebo zbabělost? To znamená to nepoužívání svobody slova. Každý máme bezpočet... Už bude svačina? Každý máme bezpočet příležitostí a také povinnost vyplývající z našich funkcí nejen bránit slabé, a aby nebyli dehonestováni, ale vlastně předem mediálně odsouzení, protože ještě jejich řízení či spor teprve začal. Uvedu příklad, který se stal tady. Já jsem bohužel v té době nebyl v Senátu, byl jsem v zahraničí. Ale tady paní senátorka jedna vyjádřila svůj názor, že by bylo vhodnější vychovávat romské děti nebo vzdělávat odděleně ve speciálních třídách a od ostatních dětí, tedy v tomto smyslu dětí, které umí česky, jsou z toho normálního prostředí a tak dále. A to samozřejmě je s ohledem na ten jazyk, sociální a kulturní zázemí a tak dále. A pak se strhla neuvěřitelná mediální smršť, kdy ji pronásledovali média, dělali s ní člověka, který je rasista. Já jsem se potom díval ze záznamu na, myslím, Události komentáře, kde ji nutili, aby se omluvila. A ona tady není dlouho, tak to měla velmi těžké. Se mnou by to měli celkem jednoduché, i s tou omluvou, protože my už nemůžeme vyjádřit ani názor, který spadá do odborné sféry, jestli je to dobře nebo špatně. A vzhledem k tomu, že já dlouhodobě pracuji na tomto poli, tak si myslím, že dost znám speciálních pedagogů, kdy jsem přesvědčen, že většina pro dobro obou skupin dětí si myslí, že ta výchova oddělená minimálně rok, dva, tři, čtyři je lepší. Nicméně oni se to bojí říct na fóru. Kde to jsme? Je to odborná debata. A paní senátorka to řekne tady a pak ji nevláčí a převrátí se to okamžitě do toho, že je rasista. A ta situace se stala, stává se jí hodně, ale ono vlastně pak nejde o diskurzi, který vzdělávací postup je správný, ale jde o mainstream. A ten určuje, co je pravda, a proto nemůže problémy řešit. Zavřením výček se společnost neposune, naopak. Za nehorázné a závažné považuji, že svobodně nemohla ani na půdě parlamentu vyslovit svůj názor. To je cesta k naprosté nesvobodě. Neděje se však nic, co by lidstvo neznalo. Já si vypůjčím slova Bible, Starého zákona, z kníh přísloví, na který jsem byl upozorněn už při vstupu do politiky, ale tehdy jsem význam těch slov tolik nechápal. A ten citát z knihy přísloví zní: otevři svá ústa za němého, za právo všech postižených. Otevři ústa, suď spravedlivě, obhaju věc chudého a nešťastného. Myslím, že tady, když jsem přišel a dívám se po sále, není nikdo, kdo by tomuto citátu nerozuměl v tom pravém kontextu. Bohužel vás musím ubezpečit, že tato slova stará 3000 let nejsou planou výzvou, ale jsou imperativem. Zvláště to platí pro představitele společnosti a také soudce. Pokud ne sebereme odvahu, či se nezbavíme pohodlnosti, ztratíme nejenom svobodu slova, ale svobodu jako takovou. Děkuji za pozornost.
Děkuji panu senátoru Sinkovi, to bylo krásné vystoupení a opět můžeme hovořit, navázat, hovořit o pokoře, o imunitě, o tom, co je mainstream, jestli mainstream je hlavní proud, protože je ho nejvíc, nebo mainstream je ten, který je nejhlasitěji slyšet, to je ten, co si umí zaplatit média, anebo to umí na sociálních sítích. Mě zaujalo ještě něco jiného, totiž to, že pan senátor Čunek říká, nebojme se, říkejme, co si myslíme a nesme ty náklady. Není to jednoduché v dnešní době. Ono to vypadá, jako kdybychom my veřejní činitelé to dělali lehce a že jsme vlastně zvyklí na následky, které se s tím, že říkáme věci na veřejnosti, že se s tím popasujeme. Ale myslím si, že to musíme říkat dál i kvůli signálu do obecné veřejnosti, protože to není jednoduché. A byť jsme si v devadesátkách říkali, že všichni máme svobodu říkat cokoliv a přijímáme to, tak dneska je to každým dnem těžší a těžší. Ale vlastně musíme i těm dětem, i těm dospívajícím říkat, tak jak říkala paní poslankyně Nováková, říkejte to a neste náklady, každý ve své rodině, ve své práci, i když to není jednoduché, nejenom proto, abyste klidně spali, ale abyste ukázali těm ostatním, že to tak má být a že to je v pořádku. A než předám slovo poslednímu dohodnutému panelistovi z té první části, tak ještě řeknu, já jsem se včera sešla se svými kamarádkami, kolegyněmi v Plzni na takovém pracovně kávovém babinci a tam jsme přesně to probírali. Že totiž už nejde ani o to, že bychom doma mohli říkat, co si myslíme, protože to nálepkování rozdělilo mnohé rodiny, což jsme viděli v covidu. A není výjimkou, když děti mladí rodiče přestávají dávat svoje děti dědečkovi a babičce jenom proto, že dědeček s babičkou volili Babiše, zatímco ti mladí volí tu dobrou druhou stranu. Takže se setkáváme i s tím, že vlastní názor rozděluje příslušníky jedné rodiny. Já k tomu jenom dodám svoji vzpomínku z mé rodiny, kde se na rodinných sešlostech hádal dědeček komunista se strýcem, který poslouchal Svobodnou Evropu. A vždycky to byly plamenné debaty, které si určitě všichni pamatujete ze svých rodin a ze svého dětství. Ale pak ženské řekly, tak chlapi, nechte toho, jdeme na ty řízky. A chlapi toho nechali a všichni si sedli kolem stolu a společně ta oslava pokračovala. A dnes vidíme, že tomu tak není. Dnes se ty rodiny ani nesejdou. Tak teď předám poslední slovo v té první části panu poslanci Jiřímu Kobzovi, který si vybral téma svoboda slova a právo na pravdu. Pane poslanče, 10 minut. Vážená paní senátorko, dámy a pánové, dobrý den. Děkuji velice za pozvání a je to pro mě čest, že tady můžu s vámi být a promluvit. Když bývalý prezident Konga Mobutu Sese Seko Kuku Ngbendava za Manga prohlásil, že svoboda projevu je zaručena, ale svoboda po projevu nikoliv, určitě netušil, jak vstoupí do dějin. Před 5 lety jsem pořádal v poslanecké sněmovně odborný seminář právě na téma svoboda slova a právo občana na pravdu. Nesliboval jsem si, že touto jednou konferenci otevřu oči těm, kdo lež považují za pravdu. Ani jsem si naivně nemyslel, že jedno setkání odborníků, jakkoliv tam bylo narváno, a bylo to sledované na sociálních sítích a ani následně vydaný sborník, jehož mám poslední vydání, poslední kousek, změní svět.
Jen jsem chtěl tenkrát pojmenovat základní důvody, proč už tehdy všude kolem nás začínala vítězit lež nad pravdou. A dnešní situace v tomto ohledu svobody je řádově mnohem, mnohem horší. Co všechno souvisí se svobodou slova, anebo jedním slovem cenzurou? Mnoho tady už bylo řečeno. Mediální manipulace s fakty, které se smí šířit a které je nutné zamlčet, aby byl vytvořen ten správný ideologicky korektní obraz jakkoliv pokroucené reality. Cenzura mediální na sociálních sítích, jejich vypínání, vypínání webů, platform, satelitních kanálů, až po autocenzuru, která je posílená kolikrát velmi brutální ostrakizací a šikanováním lidí, kteří si dovolí říct svůj názor, který je v nesouladu s mainstreamem. Boj režimu s dezinformacemi, který spočívá v tom, že jsou vytvářeny další a další orgány na potlačování a sledování dezinformací a především dezinformátorů, jak jsem se o sobě dočetl. A je úplně jedno, jak pravdivé tyto dezinformace mohou být. K tomu se ještě dostanu. Další zajímavý nástroj je informační šum, kdy podstatné informace jsou zasypávány spoustou bagatelních a bulvárních informací a polopravd. Takže běžný člověk, který má co dělat, aby na konci měsíce poplatil faktury, v drtivé většině nemá šanci se v tom vůbec zorientovat. Dostáváme se k přepisování moderní historie, tak, aby nová interpretace lépe odpovídala ideologickým cílům. V současnosti jde zejména o reinterpretaci výsledků druhé světové války a výsledků mezinárodních konferencí. Dostáváme se k velmi zajímavému celku, a to je otáčení, jak už paní doktorka se zmínila tady, otáčení významu slov. První o tom mluvil již jmenovaný George Orwell, který tam argumentoval termínem newspeak. Já jsem jednou vydal článek v Parlamentních listech právě překladový těchto slov, kdy jsem nazval tuto řeč eurospeakem, kdy slova jako vlast, svoboda, demokracie se staly téměř invektivy a označují podle mainstreamu proruské aktivity snadno rozeznatelné podle české vlajky na profilu anebo v ruce. Další věc je používání pouze povolených symbolů. Zde se dostáváme k velmi zajímavému rozporu, protože zatímco u nás je používání nacistických označení trestné, tak jak jsem si všiml několikrát ve zprávách ČT24, když tam ukazovali československé dany označené nacistickým křížem, tak k tomu nebyl jediný komentář. A to je zajímavý potom, když se to dá do protipólu půlroční podmínky za nášivku Wagnerovců. Další novum, o kterém se Mobutu a tak dále mohlo jenom snít, je vytváření takzvaných narrativů. To znamená, že jsme zodpovědní za to, co jsme neřekli. Jo. A na to navazuje dezinformační průmysl. Nazývám to průmysl, protože se v tom točí poměrně dost peněz. Takzvaný boj proti dezinformacím totiž velmi dobře živí řadu organizací, pseudoexpertů a odborníků. Jeden z nich, dovolím si citovat, Františka Vrabela ze společnosti Semantic Visions, který prohlásil, propagandu z východu je třeba tvrdě potírat i zákazem celých sociálních sítí. Takže vylejt mimino i s vaničkou. A další citát je taky pozoruhodný. Nejlepší dezinformace je ta, která je zcela pravdivá a její síla spočívá v přetočení narrativu na konci této informace. To opravdu nenapsal ani Orwell, ani Huxley. Přátelé, položme si otázku, co vlastně znamená svoboda slova v podání nejvlivnějšího média naší zemi, tedy takzvaně veřejnoprávní České televize. Je to svoboda projevu a názoru pro úzkou a názorově homogenní skupinu novinářů a údajně nezávislých expertů, které Česká televize tahá jak králíky z klobouku. Svoboda šířit éterem účelově vybrané informace, polopravdy a někdy i lži, prostě šířit vládní a urovnání propagandu, ať je sebepokritičtější a sebetupější.
za peníze všech koncesionářů, všech občanů České republiky. I těch, které tato vybraná sorta politiků, pseudoexpertů a novinářů z veřejnoprávních obrazovek každodenně napadá. Posuňme se dál. Předseda ODS, která měla nominálně vždycky v erbu svobodu slova, a předseda vlády Petr Fiala v rozhovoru pro regionální deník poměrně nedávno pravil, cituji, my musíme chránit za každou cenu, a na tom záleží osobně i mě, svobodu slova, projevu, všechny atributy, které ke svobodné společnosti patří. Na druhé straně lidé mají právo na to, aby tyto informace byly korigovány. Konec citátu. Jo, tady ještě pokračuje. My se soustředíme hlavně na pozitivní vyvracení dezinformací, ale neopustíme ani cestu nástrojů pro legální postih těch, kteří je šíří. Takže asi chodil k Mobutu do školy. Co to v překladu znamená? Máme zde svobodu slova, ale běda, když vyslovíte něco, co se nám nelíbí a nehodí do krámu. V tom okamžiku je vaše svoboda slova omezena, protože jste dezinformátor a my s vámi zatočíme. Jak říkal jeden klasik v jednom filmu po bolševicku. Prostě svoboda slova podle vlády platí jen pro jimi povolená slova. Svoboda projevu je fajn, ale ta svoboda po projevu je questionable, jak se říká česky. A už se to také děje. Samotná zpráva o extremismu ministerstva vnitra, což samo o sobě je pochybný nástroj v demokratickém státě, než kvůli tehdy jeli zneužíván k ostrakizaci politické a názorové opozice, přiznává, že v současné době je za veřejné verbálně projevené názory trestně stíháno více než 70 osob, nehledě na četné profesní a existenční ostrakizace a šikany, jak už jsem o ní mluvil. Svoboda slova v podání dnešní vlády je tedy něčím na způsob Orwella, to znamená jejím pravým opakem. Zase jsme u toho eurospíku. Slovník cizích slov uvádí k termínu cenzura tento význam. Úřední zkoumání obsahu všeho, co je určeno ke zveřejnění, a to se zřetelem na zájmy státní, politické a mravnostní. Pro naše účely zůstaňme tedy u restrikce nežádoucích projevů politického charakteru. Ve všech dobách bylo pro cenzuru typické to, že je náhradou za otevřenou diskuzi, polemiku a argumentaci. K cenzuře jako k formě vrhnostenského násilí se uchyluje taková mocenská elita, která nedokáže občany přesvědčit o svých ideích, svých politických praktikách a své perspektivnosti. Koho mi to jenom připomíná? Jo, jednoho nejmenovaného ministra, který v televizi, to asi tak 14 dní, prohlásil, že občany se budou mít špatně, protože oni to dělají dobře. Politická moc tohoto typu často sahá k autoritářskému systému příkazů, zákazů, cenzury, omezování svoboda a trestání za názor. Po léta jsme si, jak říkal pan senátor, v těch devadesátkách jsme si namlouvali, že cenzura je jakýmsi mrtvým a vyhaslým pojmem z hluboké minulosti. V poslední měsíce nás přesvědčují o opaku. Naše svobody jsou postupně okrajovány, lidé, kteří projevují názory odlišné od vládního a společensko-mediálního mainstreamu, jsou nálepkováni, dehonestováni, umlčováni a vypínáni. Do veřejnoprávních médií se dostávají zřídka, pokud vůbec. Ale ani ty vzývané sociální sítě a platformy nejsou o mnoho svobodnější. Možná právě naopak, jsou z nich vymazávány příspěvky, které se nehodí, účty názorově nežádoucích osob jsou blokovány. Sám to cítím na svých vlastních stránkách, když vlastně dosah mých příspěvků je v režimu tzv. Shadow ban, kdy je mi zakazována reklama, propagace mých článků či videí. V rámci Evropské unie má cenzura a boj proti svobodě slova dokonce svoji vlastní komisařku, členku hnutí ANO Věru Jourovou, která se navíc bezostyšně hlásí k liberalismu a liberální demokracii. Z cenzury se stal velmi dobrý biznis, je možné na ní čerpat granty a dotace a dokonce i z peněz těch, které má postihovat. Přitom existují mezinárodní i naše vlastní dokumenty, které cokoliv podobného cenzuře zakazují. Zásady nedotknutelnosti svobody slova jsou obsaženy už například v článku 19 Všeobecné deklarace lidských práv OSN z roku 1948, který říká, každý má právo na svobodu přesvědčení a projevu. Toto právo nepřipouští, aby někdo trpěl újmu pro své přesvědčení a zahrnuje právo vyhledávat, přijímat a rozšiřovat informace a myšlenky jakýmikoliv prostředky a bez ohledu na hranice. Já vím, že už mě uběhl čas, já to si najdu tady závěr, jestli dovolíte. Strana
6. Tak. Myslím si, že tento seminář by klidně mohl být platformou, na které by měla vzniknout institucionalizovaná kooperace lidí, kteří bojují za svobodu slova a proti cenzuře. A aby mohla se vyjadřovat vždycky, když dochází k flagrantnímu porušování těchto svobod. A co se týče mě, hlásím se do toho. Děkuji. Děkuji. Pane poslanče, děkuji za slovo. Já jsem si tady opět udělala spoustu poznámek. Zaujalo mě to, co jste říkal k tomu, ke změně obsahu nebo k nálepkování jednotlivých slov. Slovo bylo úplně na začátku všeho a to, co se teď děje ze slovy a pojmy, pan senátor, pan poslanec uváděl vlast, svoboda, demokracie, já k tomu přidám manželství, rodina, slova, která skoro nemůžete říct. A pak to právo na pravdu. Jako rodinný advokát jsem 35 let slyšela v jednacích síních, slýchávala v jednacích síních dvě pravdy otců a matek, kteří, a ty výzkumy byly v Americe, provedeny na detektoru lži, přísahali, že ta verze, kterou oni předkládají soudu, je pravdivá a přitom by vnější pozorovatel myslel, že popisují dvě rodiny, které nemají vůbec nic společného. A aktualita úplně teď žhavá, právě jsem dostala zprávu odtud ze Senátu, která je takovou dobrou tečkou za panelisty té první části. Senátní výbor pro sociální politiku neschválil pořádání konference Istanbulská úmluva, výzva, hrozba. Takže, přátelé, máme za sebou první část naší debaty, otevírám diskusi. Diskuse bude probíhat tak, že budu vyvolávat podle toho, jak se mi budete hlásit. Já mám tady dvě kolegyně asistentky, které mi případně pomohou dát dohromady zvednuté ruce. Já vás budu vyvolávat. Platí to úplně pro všechny, podle pořadí budu vyvolávat, vidím vaši ruku. Jenom prosím, abyste respektovali, že diskusní příspěvky budou na 3 minuty, budu vám stopovat čas a poprosím, abyste vy, co nemáte před sebou mikrofon, si přesedli k místu, které teď uvolnila paní Dana Jaklová, protože tam je stanička, abychom všechny diskuzní příspěvky měli na záznamu. A v ideálním případě poprosím, kdybyste mohli reagovat nebo položit otázku panelistům, které tady máme. Panelisté podle toho, jak budou ochotni, tak odpoví či neodpoví. A jinak máme čas do 11:45 a stojí nad námi dokonce všechny mocné síly, protože venku zapršelo, tak se nám tady trochu ochladilo. Tak poprosím, pan kolega z veřejnosti, jenom jestli se přesunete k tomu mikrofonu a představíte se, abychom vás měli na záznamu a můžete svůj dotaz na panelisty přednést. Vidím další ruce, potom přijde na řadu pan senátor Lumír Aschenbrenner a potom paní docentka Konečná a tady vidím kolegy. Zapnout. Dobrý den, jmenuji Jan Šinágl, jsem nezávislý publicista. Mimochodem jsem docela pyšný na to, že jsem momentálně nejvíc postihovaný publicista a novinář Evropské unii za svobodu slova a práva veřejnosti na informace. Krátké poznámky. Patříme k nejméně mediálně sdělaným zemím Evropské unie. Neznáme řeči, jsme zbaveni elity, která táhne každý národ. Oslovují se pudy, emoce, které vypídají zdravý rozum, a pak to vede k tomu, co tu vidíme. Pravdě, ta je vždy nutně relativní.
daná inteligencí, chytrostí, hloupostí, co jsme četli, kde žijeme, jak jsme byli vychováváni. Čili je nutně relativní, absolutně jedině nad náma. K svobodě slova. Svoboda slova musí být absolutní. Nelze ji žádným způsobem omezovat. Ale její využívání a zneužívání je daný tím, v jakém stupni kvality se společnost nachází. Čím je vyspělejší, tím snadněji si poradí s dezinformacemi. Pokud tomu tak není, vede to k tomu, co zde vidíme. Jinak poslední poznámku. Všechno už dávno vymyslel Baťa. Genius z 10 mozky. Člověk je stejný, neměnitelný, vymyslel systém a prokázal, že funguje. Všechno začíná u výchovy, vzdělání a osobního příkladu. Nikdo nezměníme svět žádnýma řečma a konstatováním, ale osobním příkladem. Dejme si pozor na lidi, který nazýval Baťa vydýchávači. Konstatují, co je známé, ale už a co ví kde kdo, ale už neříkají, jak realizovat při daném stavu společnosti. Takže končím. Vždycky Baťa. To je cesta před. Děkuji vám. Příspěvek i za dodržení časového limitu. Já na to jenom rychle zareaguju. Zaslechla jsem při pořádání tohoto semináře, že panelisté jsou složeni stejnopohlavně nebo jaksi, že tam není vyváženost, že já tedy nevím, jak jinak než politicky zajímavě, barevně, jsou to všechno osobnosti, které tady sedí kolem stolu, ale problém je jiný. Já bych řekla, že ten, kdo jde s mainstreamem a nepociťuje na sobě žádné útlaky, útisky, neříká, nebo dokonce snad nemá vůbec vlastní názor, nemá ani touhu ho vyjadřovat, tak se mu žádné příkoří neděje, nic necítí, necítí, jak se jeho prostor pro život a pro svobodu zužuje. Samozřejmě se můžeme takové lidi pozvat, ale k čemu by nám bylo, kdyby ten člověk řekl, já jsem vlastně v pohodě, já nic říkat nechci, takže svobodu vůbec nepotřebuju. Teď prosím pan senátor Aschenbrenner a potom paní docentka Konečná. Děkuji za slovo. Předtím bych ti chtěl poděkovat, protože my se známe, že si můžeme nadále duchom týkat za svolání tohoto semináře. Už jenom, že je zapotřebí svolat, tomu časovému limitu, já jsem si to napsal několik poznámek, ale vzhledem k tomu, že minutám, stačilo asi pouze dvě. Čistě po kolegy Jirzy, který mi 8 let, který je záda, a to doslova, o té sedí za mnou v senátu, byla zmíněna také pozice a role menšin. A já jsem si v poslední dobou upravil definici kvality demokracie a pro mě kvalita demokracie taková, jak se menšina chová k většině v poslední dobou, tam jsme toho dospěli. A pak tady také zazněl pojem autocenzura, o tom jsem také si sám pro sebe kolikrát přemýšlel, když se sám autocenzuruji, a zjistil jsem, že to jako problém, co bylo vždy, jestli slepice nebo více. Protože pokud je prostředí, kde člověk potřebuje autocenzuru a bojí se říct si vlastní názor, tak to prostředí vlastně vytváří už tím, že se sám autocenzuruje, to je skutečně slepice nebo více. Tolik tady jenom v krátkosti, aby jsem se vešel do těch 3 minut. Děkuji. Děkuji taky za tento příspěvek. Mnohým z nás si promluvil z duše paní docentka Konečná. A potom tady mladý muž, a jestli vás můžu poprosit, jestli se zatím přesunul k té staničce, která je právě pro vystupující. Dobrý den, děkuji za možnost se zúčastnit tohoto semináře. A jako pedagog mám dotaz na paní magistru Novákovou. Zatím ještě ne u nás, ale v zahraničí už jsou někteří studenti a pedagogové vyhazováni ze škol za to, že říkají, že je jenom žena a muž. A mě by hrozně zajímalo, jak je možné, že se prosazuje Istanbulská úmluva, která vychází z té úplně nejtvrdší binární teorie. Děkuji za odpověď.
Tak já se jenom zeptám, jestli chce paní poslankyně odpovědět teď, anebo necháme dojet ještě ten další dotaz, jestli chcete hned reagovat, tak vám dám slovo. Tak ještě v tom případě mladý muž, jehož ruku jsem viděla, a protože v tuhle chvíli vidím další ruce, tak potom nabídnu panelistům, jestli chtějí reagovat a odpovědět. Prosím. Tak, dobrý den, já jsem Roman Iha, OSVČ. A já bych chtěl říct pár bodů k tomu, co tady zaznělo. Jednak teda tady hodněkrát zazněl pojem dezinformace, tak já bych rád jenom řekl, že dezinformace je obecně považovaná jako lež nebo polopravda, která je ale cílená, je úmyslná a je prostě má nějaký třeba politický cíl nebo něco takového. Takže jako vlastně to, že někdo řekne něco omylem špatně, tak to se nedá přímo považovat za dezinformaci. Tam má přímo nějaký účel, takže to je jenom termín, co tady byl použitej. A teď teda já si myslím obecně, že svoboda slova je vlastně kontinuální proces, jo? Že se prostě nedá říct, jako všichni si vlastně můžeme říkat cokoliv, na tom se tady snad jako většina diskutujících shodla, že svoboda slova má nějaké mantinely a tím, že se objevují nová témata, tak prostě ta svoboda slova se musí na to nějakým způsobem reagovat. Takže já třeba bych, a myslím si, že prostě ten proces, teda kde jsou vlastně ty limity, co se může říkat, co se nemůže říkat, co už má nějakou trestně právní rovinu, tak to je prostě potřeba upravovat, že je to potřeba upravovat zákonem. No a já bych chtěl třeba demonstrovat jako přímo konkrétní problém, to byl ten COVID, jo, a za říkám to jako člověk, který se vlastně soudil s Evropskou unií kvůli covidovým certifikátům, takže jsem v tom byl jako hodně angažovaný, hodně jsem to studoval a tak dál. A tam byl kontroverzní téma, byly určitě roušky. A v současné době, když řeknete prostě roušky fungují nebo nefungují, tak je to vlastně jedno, protože jako COVID skončil, žádná omezení nejsou a každý má samozřejmě svoje názory. Ale byla doba, kdy tady byla jako pandemie v maximální jako síle. My jsme jako stát potřebovali, aby se šíření té epidemie zpomalilo a v tu chvíli prostě jako informace nebo prostě šíření toho, že roušky nefungují, v případě, že ty roušky fungují, to samozřejmě každý má vlastní názor, tak pokud by platilo to, že roušky fungují a reálně tady někdo tvrdil, že nefungují, tak a lidi potom na to reagovali, tak je to prostě pro tu společnost jako to toxický na úrovni vlastně šíření poplašný zprávy. Není to přímo poplašná zpráva, ale je to vlastně jakoby ekvivalent. Takže tím jsem chtěl vlastně jenom říct, že je potřeba vzít v úvahu, kdy je daná informace prostě nebezpečná a kdy je vlastně v pořádku. Kdy jde o dezinformaci například tečka za covidem. Jo, děkuji například. Za slovo, nechám ještě promluvit Martinu Kuciánovou. Děkuji, já chci poděkovat Danielu tobě za to, že si nás takto zvolala. Vážím si toho, že tady s vámi mohu být. Martina Kuciánová, Radio Univerzum. Já bych tady jenom, protože zaznělo opravdu velké množství nesmírně zajímavých úvah, ale já bych se pustila do takové lehoulilinké polemiky s panem Jirzou, s tou jednou poznámkou, kdy on řekl, že pan Fiala správně opustil myšlenku zřízení úřadu bojujícího s dezinformacemi. Já se obávám jenom, že se to pouze jaksi zméně viditelnilo a ta agenda se prostě jenom přesunula hlouběji na jednotlivá ministerstva. Tak toho se bojím, protože jestliže na ministerstvu vnitra můžeme najít zprávu krizového informačního týmu KRIT, určitě jste o tom všichni slyšeli, ve které jsou vládní úředníci a správní úředníci, jaksi upozorňováni na to, že pravděpodobně budou existovat jedinci a enklávy, které nebudou souhlasit s jaksi veřejně proklamovanými systémy a pravdami, takže je potřeba tyto jedince a skupinky vyhledat, pojmenovat, dehonestovat.
dehonestovat. To je trošičku jako nepřítel státu, kdy ten úředník FBI nebo agent FBI o svědkovi vraždy říká, musíte na něho najít cokoliv, musíte média zahltit informacemi o tom, co se dělo na studiích, co se dělo, koho jako právník zastupoval. Než ten člověk promluví, už musí být zdiskreditovaný. Takže tady tuto zprávu KRITu bych doporučila. Pak jsem byla velmi ráda za toho mladého muže, protože tady od paní Novákové zaznělo to, že je potřeba prostě připravovat mladé na jaksi pestrost myšlení, na tázání se, na tu zbožnost tázání, jak říká profesorka Hogenová. Ale já se obávám, že jak v 90. letech se říkalo, že my všichni musíme vymřít, aby tady přišli ti, kteří už se narodili ve svobodě a ti, kteří už nezažili to totalitní myšlení, tak nám zvolna dozrála a dorostla generace, pro kterou svoboda nepředstavuje skoro žádnou hodnotu. Kamery, takzvaně profízlovaný systém nevadí, protože já přece nemám co skrývat. A musím říct, že i to myšlení mě mate, protože když jsem třeba jedním svým studentům před lety, když jsem přednášela, tak jsem je vystavila takovému tomu antickému cvičení. Tahle skupina je pro multikulturalismus, tahle je proti multikulturalismu. Argumentujte, diskutujte a pak si to prohodíme. A neuspěla jsem s tímto cvičením, protože ti studenti, kteří byli pro multikulturalismus, mi řekli, že si ani nebudou představovat, že by byli proti multikulturalismu. Ta, že jako jakási zvazivovatělost toho myšlení nás dovedla k tomu, že v současné době se obávám, že bojovat za svobodu slova lze především s důchodci. A to nevím, zda má v historii jaksi nějakou paralelu. A ještě jsem vás chtěla jenom tak jako pobavit, protože mi jeden posluchač napsal, že mi někdo změnil heslo na Wikipedii. Tak jsem se na to podívala a skutečně to může vlastně editovat každý. A vznikla tam, můžu to jenom dočíst? Vznikla tam taková zpráva, že od roku 2018 moderuje Rádio Univerzum a teď pozor. V něm a v dalších pořadech tamtéž moderátorka a její hosté dlouhodobě zpochybňují smysluplnost a účinnost očkování proti covidu, nevyhraňují se kategoricky proti putinovskému Rusku a věnují se tématům, která jsou především částí novinářů inklinujících k opačným názorům, označována za šíření dezinformací. Zejména ta poslední věta je argumentace v kruhu, ale já jsem jenom tím chtěla upozornit na to, jak se to Overtonovo okno toho vnímání posunuje. V roce 68 stačilo, abyste prošel prověrkovou komisí říct, souhlasím se vstupem vojsk. V současné době už byste museli kategoricky souhlasit. Tak to jsem jenom chtěla upozornit a na její zaujatost upozornil glosou v lednu 2.1 novinář Pavel Šafr. Upozornili mnozí a nevím, možná je to náhoda. Děkuju. Vám řeknu, jak to bude probíhat. Teď dám slovo paní poslankyně Novákové, potom pan doktor Ivo Polák a potom poslední před přestávkou bude pán, který se hlásí, nemusíte se hlásit a snad tady ještě někde, když tak se pojďte posadit sem, je tady ještě volná židle a potom uděláme přestávku. Postojím, abych mohl dát blízko. Dobře. Paní poslankyně, prosím, vaše, jestli chcete zareagovat, paní docentko. Děkuji za tu otázku, paní docentko. Tam jsou v podstatě jako dvě otázky. Ta jedna naznačuje, že toho, čeho si všímáme mnozí z nás už dlouhodobě, všechno, ze všeho viníme politiky, respektive přeceňujeme úlohu politiků, protože exekutiva a řada institucí, které jsou i státní, nás předbíhají a už podléhají dávno a snaží se uplatňovat třeba gender ideologii. A neziskové organizace prostě nabízejí školám a takže tam se skutečně už děje něco, co vůbec neodpovídá rámcově vzdělávacím programům, co vůbec neodpovídá tomu, co je ve školách, školském zákoně a prostě to jede. Takže to je jedna z věcí, která je velmi důležitá. Neziskovky a někteří úředníci a i členové různých poradních orgánů na úřadu vlády dlouhodobě vytvářejí strategie a pak nám, politikům, říkají, že my je musíme naplňovat. Úplně se něco tak jako divně obrátilo. A teď k Istanbulské úmluvě, no
není divu, když, že je pořád tlak, abychom s tím už konečně hnuli, abychom konečně už to ratifikovali. A zároveň tak trošku odpovím možná, nebo zareaguji na to, co říkala paní Kociánová. Když se nám omlacuje o hlavu, že posledních 6 států neratifikovalo Istanbulskou úmluvu a že jsou to prostě ty staromódní, nemožné, nerozvinuté, myslím tím Litvu, Lotyšsko, Bulharsko, Slovensko, Maďarsko a nás, tak já na to odpovídám, jsou to státy, které mají úlohu brzdit nesmysly, protože přirozeně, jelikož prožili ti lidé komunismus, tak přirozeně mají mnohem výraznější jaksi citlivost vůči signálům jakékoliv totality, dokáží zas najít ve slovech to, co je velmi, velmi nebezpečné a tihle ti lidé, protože jsou starší, tak prostě přirozeně už nebrzdí, jako já prostě už nebrzdím a říkám, co si myslím, protože prostě to vnímám jako velkou odpovědnost. A k Istanbulské úmluvě z předvčerejška byla tady lotyšská delegace sociálních pracovnic a nějak jsme jenom nás narazili na Istanbulskou úmluvu a oni říkali, no u nás se říká, všichni vědí, že to smrdí. Jen někteří ovšem vysloví to, že to smrdí a opravdu jen malá skupinka zná zdroje zápachu. Tak já se doufám a řadím k té skupince, která zná zdroje zápachu, jestli to stačí. Děkuji za tu odpověď, já si to překládám tak a pro mě, já sama sebe tak vidím, že držíme dveře, držíme vrata, než je provalí ti ostatní. Pan Petr Polák, Ivo, máš slovo. Děkuji, já jsem Ivo Polák, elektronik, takže jsem úplně obě z jiných oborů, nicméně technika není uzavřená záležitost pouze pro přírodní a technické vědy, ale myslím si, že celá společnost v podstatě na tomhle tom funguje. Naštěstí teda v těchto těch vědách technických a přírodních ta indoktrinace nikdy nebyla ani za komunismu tak šílená jako třeba v sociálních vědách a ve filozofii a tak dál. Chtěl jsem jenom zmínit takovou jednu věc, že se mi zdá při diskuzi se studenty a s mladšími ročníky dost věc, která mně přijde, že ještě jaksi hlubší než teda otázka svobody slova a to je nechuť k diskuzi. Doba postfaktická nastala podle mýho názoru, protože já můžu argumentovat čímkoliv, ale lidi, zejména progresivisti nebo kdo se s tím ztotožňuje, tak absolutně je nezajímá diskuze. Oni prostě argumenty neberou, my máme ideologii, máme tohleto a mě to samozřejmě velmi indikuje tu situaci, která byla před těma mnoha desítkami let za komunismu, kdy prostě byla ta oficiální pravda, my jsme v tom věděli, uměli jsme číst mezi řádky, tato zkušenost je ze všem například, teda, jak tady teďka řekla paní s poslankyně Nováková, prostě zkušenost i v určitý Istanbulský úmluvě je nezastupitelná a já bych jenom chtěl říct ještě ten důvod nebo ten argument, jako proč si myslím, že nastává doba postfaktická, je třeba, známe všichni zhruba obor energetika, současný průšvih s tím a mně přijde, ať sleduju média různého typu a různého zaměření, že naprostá většina lidí, kteří v tom pracují, čili já to řeknu jako expertů, tak mají víceméně stejný směr, že teda není možný stavět na ideologiích, přáních a musíme brát tu realitu, ale ten posun k tomu idealistickému přístupu, který se bere jako, že je správný, pravdivý a musí se realizovat, což je Euro 7 a takový všechny věci, tak to je prostě šílenost. Čili ten posun od té reality, od té, ano, můj obor technika, k ideologii je šílený. Doba postfaktická. Děkuji. Děkuji. Pan Petr Polák.
Děkuji za slovo. Poprosím, jestli se přesunete tam dozadu, jak vám paní Jaková uvolňuje místo. Martin Pondrác, já navážu na toho pána přede mnou, který mě tak hezky otevřel téma, to je ochota diskutovat. Já mám maminku, která volí Andreje Babiše, před každými volbami se s hrdostí volí Andreje Babiše, se pohádáme, ale máme se rádi přesto. Mám dceru, která je vegetariánka, feministka a před minulý týden byla v Senátu, nechala se zde s hrdostí vyfotit s paní Adamovou Pekarovou. Pravidelně se pohádáme o různých důležitých tématech, ale máme se rádi. A nemáme se rádi, protože třeba si řekneme, ne, o politice nebudeme diskutovat. To tak není, my prostě o tom diskutujeme, ale snažíme se dodržovat nějaký pravidla, zásady a nezapomínat na to, že jsme jedna rodina a že musíme spolu nějak být. A já bych to chtěl přenést jakoby na tu společenskou úroveň. Já jsem třeba s velkým potěšením zjistil, že nezisková organizace Otevřená společnost, což je taková jako progresivistická feministická organizace, tak podala žalobu společně s Janečkovým institutem na ministerstvo obrany kvůli zablokování webů. Jo? A ta žalba byla zamítnutá. Oni k tomu vydali velice racionální prohlášení, že nesouhlasí s tím zamítnutím a tak dále. A to si myslím, že je třeba věc, kterou já bych prostě 100% se pod to podepsal. Jako neschodnul bych se s nima třeba na názoru na Istanbulskou úmluvu, jo, kde říká, že jsme prostě zaostalá země a tak dále, co tady bylo. Ale prostě tohle bych podepsal. Takže jenom chci apelovat na to, neuzavírejme se taky v nějaký bublině a neříkejme prostě, ten mainstream je takovej a my máme na všechno jasný názory a neubezpečujme se mezi sebou, že máme pravdu. Třeba možná v něčem se posuneme, v něčem se posunou ti ostatní, vždycky to budou nějaký protipoly, ale prostě jenom opravdu chci povzbudit nějak tu diskuzi, říct jako nemysleme si, že jenom my máme pravdu a naslouchejme prostě těm ostatním taky. To byl hezký optimistický příspěvek vlastně skoro před přestávkou. Já bych jenom k tomu řekla, vy jste ťuknul na hlavičku, jsme různorodní lidé a máme na různé věci různé názory. A byť si může někdo myslet, že tady kolem stolu stojí jaksi jednolitá fronta, tak to vůbec není pravda. Každý z nás by se s tím druhým minul a nesouhlasil názory na ženy, muže, kulturu, knihy, oblíbená zvířata, oblíbená jídla. Takže to, co říkal poslední pan diskutující, to je moc krásný příklad. A ještě o kratičké slovo úplně před přestávkou požádal pan poslanec Kobza. Tak, pane poslanče, máte kratičké slovo. Děkuji. Jenom poprosím, vypněte tam ten mikrofon úplně vzadu, aby nám nevazbily ta spojení. Děkuji. Děkuji za slovo. Moje původní profese je geologie a proto otázky ohledně Green Dealu vnímám velmi citlivě. A vlastně všechno, o čem jsem mluvil ve svém příspěvku, tak slouží k největší manipulaci a k největšímu hoaxu, který existuje snad v historii světa, a to je Green Deal. Protože mantra oteplování, ochlazování planety, tam vychází z planetárních cyklů a dnešnímu dni je vědecky prokázáno 56 dopledových. To znamená, 650krát se planeta ochladila a zase ohřála. A to, co tady dostáváme, je přesně neodborné, aktivistické podání nějaké ideologie, na jejíž konci je deindustrializace a de facto decivilizace Evropy. A je to stejné, jako když za velkého pochodu Maovi studenti mávali rudými knížkami a vykřikovali hesla, jejichž dosah a obsah jim nebyl znám, nebyli si ho vědomí. Takže chtěl bych říct, že ten seminář, který tady je, v návaznosti na to, co se děje okolo nás teď, v tento moment, co ohrožuje budoucnost našich dětí, budoucnost našich vnuků, je nesmírně důležitý a já doufám, že se mu dostane větší publicity než na ministerstvu vnitra. Děkuju. Děkuju, pane poslanče, já čím dál tím víc přemýšlím o tom, co jste řekl na konci svého příspěvku, to jest, že
tímto seminářem to neskončí a neskončí, pojďte si jíst. Nicméně, teď vyhlašuju 20-minutovou přestávku, zvu vás všechny na malé občerstvení a jenom proto, že tady jsou hrníčky na přesný počet lidí, tak když si dáte kávu, nedostanete další hrníček, tak si prosím držte své hrníčky, občerstvěte se a za 20 minut se tady sejdeme. Dobrou chuť.